ti lidi s postižením zároveň vlastně tady pracují na rozvoji té komunity, navazování vztahů, to, aby přitáhli lidi, kteří potom uvidí, že to tady žije a budou se sem vracet a budou tady mít rádi. Celá ta myšlenka, která jako dneska je realizovaná, tehdy zněla šíleně, vznišla od pana faráře, který sem přišel jako tajně vysvěcený kněz a našel ten kostel, z něhož byly fakt jenom obvodové zdi a vevnitř náletové stromy a řekl si, že kdyby se někdy změnil režim a on mohl teda jako veřejně vykonávat tu svoji funkci, takže by sem přišel a pokusil se ten kostel zachránit. Potom přemluvil rodiny, které sem jezdily na chalupu, aby mu pomohli vyklidit ten kostel, aby se sem přistěhovali. A když už se přistěhovali, tak potřebovali nějakou práci, takže vlastně si našli tu práci v pomoci druhým. Tak po těch 20 letech se nám povedlo obnovit řadu těch objektů, otevřít tu obchod, zprovoznit hospodu. Máme tady chráněné bydlení pro lidi s mentálním postižením a 6 chráněných dílen pro lidi s mentálním i s fyzickým postižením. To je ten, i ten duch Neratovami, která ta vize, která tady je, že jste viděli poutní místo, tak ono to prostě tomu dodává zase to další, co jiné firmy hledají, dělají firmní kulturu a teda a teda. Dřív to vlastně fungovalo jako v úzovkách rodinný podnik, jakože teda se všichni vypomohli a jako snažili se to všichni nějak každý všechno řídit. A právě potom, asi to souvisí s tím, že přišla krize, začaly klesat ty státní dotace, přišel pan Nekvinda a začal jako štourat do té ekonomiky a říkat, neděláte to tak, jak by se to dělat asi mělo. Co já jako beru, kromě dalšího na Sdružení Neratov, jako velmi zásadní, že vlastně ten cíl je, aby přesto, že se tady zaměstnávají a budou a pracuje s klientama a handicapovanýma lidma a má tuto svoji vizi, že cíl je, aby jsme si co nejvíc byli soběstační. Jak jsme tady taková ta rodina pohromadě, tak jako říkejte se, že žena má dělat něco úplně, že to dělá špatně, ale když to řekne pane Kvinda, jo, tak... Jakože to není vidět, že nejsem nějak mentálně postižený, ale že jsou to prostě jenom deprese. Stavy prostě... Bylo to tak, že já jsem byl zamilovaný do jedné slečny a ta mě nechtěla. Chtěl jsem hrozně rád založit rodinu a mít nějaký děti, protože už mám 2 výuční listy, takže bych pracovat mohl. Pak jsem, když mi bylo 18, jsem šla na Bílou vodu do kláštera. Tam se mi ujali jako řádové sestry. Jo. Byli jsme 3 Romky. Jo, ty 2 už mají svatbu, děti, že jo. A oni nevěděli, co se mnou. No tak ve mně to našla tady tato sestra Irena. Jo. A tak žiju tady, no. Potřebuji doktorovi, tak jedou se mnou. No. Já opravdu jsem děčná těm asistentům. To místo je místo smíření po 20 let a je vidět, že oslovuje všechny, ať věřící, nevěřící. Ale nesmí se zapomínat na to, že prostě i ta výhoda je, že sem spoustu lidí proudí. My odhadujeme teďka, že během roku sem přijde 20-30 tisíc návštěvníků nebo poutníků. Máme buď to zakázky, anebo se pletou věci i podle vlastního uvážení a umění. Jsem
dělá pro Českou pojišťovnu. Když člověk pracuje tak dlouho a i v té finanční oblasti, tak se bavíte s lidma i z toho nekomerčního nebo z toho neziskového světa. Uvědomujete si, že kdybych měl víc času a mohl vypomoct tím nebo tou informací, tak jakože, že by člověk mohl tu pomoc dát. To už jsem tak byl, že když se k té 50 někde dostanu, že bych chtěl částečně na ten druhý břeh přestoupit. No a ono se to tak stalo. Takže se tady používají všechny, abych řekl, manažerské dovednosti, které jde dělat, a o něco je to ještě, bych řekl, složitější, jak to dobře naplánovat a garantovat. Na druhou stranu se sděláte s lidma, který je tady jakoby míň politiky a víc tak na bránu, a rozhodně to myslím, že na těch lidech vidět, jaký to uspokojení z té práce.